przykładu, jsme tyto přerve tak, takže chlopáci, kteří měli nějaké problémy s kontuziami, tak měli přestřeň vylečit. Chlopáci, kteří nebrali regulérno, tak měli, měli meč, meče za druhý ze spůl A jsme dobře potrénovali a, a teraz se fokusujeme na náš nastupný meč proti Kosovu. Pane trenér, vyšle nový, nový trenér, trudno bylo rozšifrovat ten zaskup, teraz jak oni vybrají, čemu si můžeš možná můžu spodívat? Uh -huh. Tak, tak to je, je to trudnější, protože že nový trenér, víme, že to dla, dla vystuji, dla našeho předtímníka, bude nový impuls, pozitivní impuls, No, Všichni víme, v jaké situaci Vysla, Vysla je, ale, ale tak to prostě v pilce nechodzi. Vysla přijetá sem do, do a a bude váčit. Bude váčit o každý, každý pojedinec, o každý punkt, o a, a to je to, o čem mluvíme s našimi závodníky ne je to tylko o přikotování na boisku, ale je to, jest to také o přikotování mentálně každého jedného závodníka v družině do té dnešku. A tu s, e, s panem že to už tak rozmawia z, z pana zawodnikami, że to przyjeżdża jednak ostatni zespół z tabely, ale trzeba do niego podejść. Tak samo zmobilizowany, jakby to przyjeżdżał. No, jasne, to, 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 nie, jest, nie tak, że Wisła, a Wisła jest przyjeżdża posledná družina v, v extraklase v tabeli, e, přehrali ostatné svoje meče. to, tak to nechceme, aby jsme myšleli. Toto je ten kýrůh, který my chceme myšlet a připotovávat se na ten meč. To je tak. Když pozobáčíte tabelu v, extra extraklase, tak všechny družiny jsou bardzo blízko všechny. Takže dla nás to je další vyzvaně, my chceme přijímat svůj kýrůnek. Je to, to, meč v domě, u nás a, a, chceme dla našich kibiců zrobit dobré roboty dobrý, robot a dobrý to problemów w ogóle ale takich najsilniejszych punktów, jak miał Pan wymienić, to co to było? Najsilniejsze punkty jsou to družina, která która ma jakość do ataku. Maju svoje problémy, jasné. jasne. W to funkcionuje tak, jak asi oni by chcieli, ale co mamy informacje, tak teraz w když přichodzel nový trenér, tak bardzo pracovali na tom, aby, aby ta spolupráce ogólně taktična, funkcionovala lépe. Přijde. Spodziewa się trener, że Wisła przyjdzie przede wszystkim nie przegrać tutaj, czyli przerwać tą pasę, czyli zagra bardziej skoncentrowana właśnie na to, żeby nie tracić go, i wtedy Śląsk będzie zmuszony do ataku pozycyjnego, a jak wiadomo... Czytał tego, wiem, wiem, wiem te ich ale <grych> dla nas to jest takie, że mi do tego meczu chcemy iść tak, jako do tych, do tych meczów to znamená skoncentrovaný, zaangažovaný a, hrát tak, aby ta naše hra byla vybalancovaná. Aby jsme hráli, aby jsme gráli kompaktně v defenzivě, bardzo, bardzo agresivně, blízko sebe, takže víme, kdy klopaci jsou zgotoveni zrobit vysoký presink, kdy šredník, kedy nízko, ale je s tou aktivností to tylko obrovně, ale naša, naša gra je tak, že chceme, jak jsem mluvil, vybalancovaná. A, a když je Benjamin na pilce, tak robit ty správné decizie. Kdy zrobit šípké přejiště do, do ataku a kdy pozici nebudou a někdy vykořišťovat z sektorů a, dobrá je v koncůvce ve finalizaci. Prosté, prosté řeči, nechceme nic změnit. Byl to třímat na skinu Ale víme, že to bude nás trudný meč stejně tak jako dla přečíst. Či brak Jakuba bojky, to je problém? Jakuba ani Benže má stopky za, za kartky. Kuba hrál dobré meče. Ty ostatné meče, jeho vystoupení v mečů byly velmi pozitivné dla, dla celého zespolu, ale teď to tak je ale máme variant varianty. To jeszcze może trenerze zawsze o to, to wyjście integracyjne, które było. Czy to było planowane wcześniej? Czy akurat taka potrzeba chwili się narodziła, że, że trener uznał, że przyda się taki, taki dodatkowy czas? To, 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 to jest e, część naszej, naszej okresu, naszej e, właśnie treningowego procesu. E, mamy to tak zaplanowane, że jeżeli jest przerwa reprezentacyjna. tak jak jsem mluvil, chlopaci mají trochu přestření vylečit kontuzie, dobře potrénovat, ale je tam přestření také z toho, toho, zrobit, zrobit té integrácie, ten team building. A já jsem zadovolený, že, že klub je a, organizuje a zgadaše s námi a můžeme to, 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 zrobit. Bylo to třetí raz a, a co já jsem vyváčil chlopáků, tak ta atmosféra při, při tom byla bardzo pozitivna. To, to jeszcze zapytam a propos, My wspomniał trener na początku, że kilku zawodników zagrało w meczu drugiej drużyny i tak się zastanawialiśmy, czemu ich było tak mało, bo wydawało się na przykład, że Diego Żywulicz czy Damian Gąska też przydałyby im się minuty na boisku. Chcieliśmy, chcieliśmy tak, ale tam taka była kwestia tego, że tych te chłopaczy, jakich pan menował, tak nie byli, nie byli 100% zdrowi. Tylko to była decyzja odsunęta. jak Diego, tak, tak Damian Bonska měli, měli, měli e, medičné problémy trochu. Drodzy Śląsk jest jako jedyny u siebie, wykorzystuje trener to ten do mobilizacji drużyny, że właśnie patrzcie, jesteśmy u siebie silni, przyjeżdża jakaś Wisła, to připijeme was. Szanujemy tego, jasne, szanujemy tego, ale każdy nowy, każdy następny mecz jest nowe wyzwanie. Nowe wyzwanie dla nas, přijímat tylko drogi, ale takie wiemy, że to jest wyzwanie dla naszego przeciwnika. Takže musíme dobře skoncentrovat, dobře se připotovit a, a robit dobrý robotek. A já si žičím tyto aby naši kibici přichodzili a, a dali nám také v spartě, jako nám dávali, dávali v těch, těch prošlých mečů.